Naše vzduchová ochranná pouzdra na lahve můžeme nafouknout i běžnou domácí pumpičkou nebo kompresorem. Trysku hadice zasuneme do vzduchového kanálku. Druhou stranu kanálku ucpeme prsty a pumpujeme. Po nafouknutí pouzdra hadici jednoduše vytáhneme a pouzdro máme nafouknuté. Nafukovat můžeme i více pouzder najednou, záleží na tom, jak máme silný zdroj. Nasuneme hadičku do vzduchového kanálku, druhou stranu ucpeme a foukáme. A máme nafouknuto.